Jaro je tady a s teplým počasím by se mohlo dařit získat více nových pěstounských rodin pro pejsky v útulku pro zvířata v nouzi ve Zlíně na Vršavě. Proto jsme také v tomto díle Němých tváří připravili takový malý souhrn toho, co to obnáší vzít si pejska z útulku. Když už jsem ale zmínil jaro a teplé počasí, tak tu máme také jeden apel na pejskaře. Právě v tomto období se totiž nejvíce vyrojí majitelů psů, kteří po svém miláčkovi neuklízí exkrementy. Kromě toho, že jim za to hrozí pokuta, tak všichni víme a známe, jak nepříjemné to je šlápnout třeba v parku do, no řekněme přímo do prostřed. Nicméně, tu mám ale zprávu pro pejskaře ze Zlína, protože si můžete na odboru životního prostředí na magistrátu vyzvednout zdarma sáčky právě na úklid psích exkrementů. Tak se klidně stavte. Na úvod našeho pořadu bychom ale také rádi někomu poděkovali. Jsme velice rádi, že i po Vánocích se na nás obrací různé firmy s nabídkou pomoci, jako je tomu třeba firma Krmení.cz, která nám vlastně sponzorsky darovala krmivo v hodnotě 20 000 korun. Musíme říct, že polovina tady tohoto daru byla zhromážděna pomocí zákazníků a druhou polovinu daru dotovala tato firma, takže moc děkujeme za tuto pomoc granule. Už jsou skrmeny, pejskům chutnají, takže říkám, jsme velice rádi. Velký dík patří také baru U skleničky v Otrokovicích, kde s nadšením uspořádali koncert a Vítěžek putoval také k nám do útulku. Dostalo se sem spoustu granulí, deky a konzervy. S pomocí se ale ozvali i další. Například masážní studio Shanty uspořádalo charitativní odpoledne, kde se masírovalo za dobrovolný příspěvek, který nakonec poputuje také na potřeby pro pejsky a kočky tady v útulku. V neposlední řadě během Vánoc ještě se vlastně uskutečnila akce na Slavíci.cz, kde pomocí slavových kopanů se nastřádala nádherná částka 12 000 korun, která byla zase použitá na zakoupení třeba krmiva nebo steliva pro kočky. Pokud byste i vy chtěli nějakým způsobem pomoci čtyřnohým mazlíčkům tady v útulku, aktuálně je potřeba stelivo pro kočky, kterého není nikdy dost, a také piškoty. Kvůli teplé zimě se totiž bohužel dařilo virozám a stejně tak jako u lidí řádí chřipky, tak i pejsci u nás se potýkají s průjmy a podobným onemocněním. V takových případech je pak na řadě dieta, která obsahuje právě piškoty a suchou rýži. Pomoci ale můžete samozřejmě i tím, že si některého z pejsků v útulku adoptujete. Pokud jste už třeba o takové variantě také přemýšleli, pak byste měli vědět, co vás tady čeká. V prvé řadě je to pohovor s pracovníky útulku. Je to o tom, že máme snahu vlastně, aby ten člověk to měl tuhle myšlenku nebo tenhle záměr promyšlený, protože to je závazek na 10 let a mnohdy opravdu lidé vůbec neví, co to znamená mít psa. Jo. Velice dobrou radou je pro takové ty nadšené rodinky. Vždycky jim říkáme, půjčte si na 14 dní od někoho známého pejska, který jede na dovolenou a během těch 14 dní poznáte, co to vlastně obnáší mít doma psa a starat se o něho. V další fázi se pak snažíme zájemcům o pejska vybrat co nejvhodnějšího nového člena jejich rodiny, právě podle informací zjištěných při pohovoru. Sportovně založená rodina by totiž určitě nechtěla typického gaučáka, co je rád hlavně za pelíšek, a naopak starší člověk by si možná jen těžko poradil s neúnavnou rasou. Každý tady pejsek je očkovaný, odčervený, někteří pejsci už jsou čipovaní. Teďka se snažíme intenzivněji zapojit do projektu 2011, o kterém jsme mluvili, kdy se budeme snažit čipovat všechny psy, takže ten poplatek potom z těch 300 korun u těch čipovaných psů se zvyšuje na 500 korun, tak s tímto ten člověk musí počítat. Sepíše se protokol podle občanského průkazu a vlastně teď nyní podle nového občanského zákoníku je doba 4 měsíce, kdy ten pejsek přechází do takzvané pěstounské péče a až po 4 měsících se stává majitelem. To znamená že pro nás, že během těch 4 měsíců my máme právo jít na kontrolu a třeba toho pejska odebrat, pokud uznáme, že vlastně se ten pěstoun o něho špatně stará. No a co za pejsky, že tu máme připravené vyrazit do nové pěstounské péče? Je jich tu spousta, mezi nimi je pak Borek. Tento kříženec jizevčíka s kokršpanělem má asi 9 let. Byl nalezený v polovině února na Lorencově ulici ve Zlíně a měl na sobě kožený obojek. Je velmi klidný, přátelský a společenský. Bude proto ideálním společníkem třeba pro staršího člověka. Je vhodný do bytu, s ostatními pejsky se pak snese bez problémů.
V útulku je tady s námi také Maty, což je asi zhruba dvouletý kříženec, který vypadá jako Stafford skřížený s jízevčíkem. Je to velký sympaťák, krásný a veselý pejsek, u kterého jsme věřili, že by se mohl ozvat majitel. Zatím se tak ale bohužel nestalo. Pokud by se majitel neozval ani po odvysílání tohoto pořadu, budeme ho nabízet do péče. Nejraději bychom byli, kdyby se ho ujali mladší, sportovně založení lidé. Je vhodný do bytu. Představíme vám dnes také Rodeho. Tento krásný mohutný pes je v útulku bohužel už po druhé. Poprvé jsme ho tady přijali v květnu roku 2011 a to tady Rody strávil 1,5 roku. V roce 2012 pak odešel do nové rodiny, která se ho bohužel před pár dny vzdala, protože se jim brzy narodí dítě. Rody je asi 9letý kříženec rodského Ridgebacka a je ve výborné kondici. Má radost ze všeho, co se kolem něho děje a má stále dobrou náladu. Navíc miluje pohyb. V útulku je také Corina, asi 9letá fenka Labradora byla do útulku odložena v květnu loňského roku a je zvyklá na děti. Je velmi hodná a přátelská ke všemu živému. Ráda chodí na procházky, i když měla poslední dva měsíce pauzu, protože jí praskl křížový vaz v koleni. Proto podstoupila letos v lednu operaci. Je zvyklá na pohyb v domku se zahrádkou, ale spokojená bude určitě i v bytě. Vybrat si ale u nás můžete klidně i Punťu. Ten je tady u nás od února 2012. Je to asi 12letý kříženec teriéra a je to úžasný, velmi milý pejsek, klidný a inteligentní. Miluje procházky a po procházkách se většinou zalece do pelíčku a spokojně odpočívá. Poslední dobou se nám ale zdá nějaký smutný a proto bychom byli moc rádi, kdyby se našla nějaká dobrá duše, která by u sebe Punťu nechala dožít. Pak je tady také Tom, asi 6letý beagle, který je v útulku od konce roku 2013. Potřebuje dostatek pohybu pro vybití své energie, jinak je to velmi milý pejsek, velmi přátelský k lidem i k ostatním psům. Má stále dobrou náladu a je vždy připraven na jakoukoliv akci. Vhodný je tak spíš pro sportovně založené lidi. Tak co, přátelé, vybrali jste si některého z našich pejsků? Pokud ano, klidně se přijďte za námi do útulku ve Zlíně na Vršavě podívat. Naživo jsou totiž mnohem krásnější. Z březnových němých tváří je to vše. Za měsíc opět na viděnou.